Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filipus a jít vás u dalšího videa z hry War Thunder. No a v tomto videu se podíváme na Němce, Battle Rating 5.7 a první, co tu máme, tak je Tiger Ečko, dále tady máme Panther Ačko, potom tady máme Waffentiger, KS pak kolik, kde to je napsaný, pak 43 a jako poslední tady máme Panther Gčko. No a uvidíme, jak mi to půjde, protože tady ten battle rating už je takový problematický v tom, že většinou hrajete proti silnějším tankům. A já si myslím, že si to nějak tady vymyslím, ale to se dozvíme teprve. To se teprve dozvíme. Máme tady tahle bitva není špatná, jen tady ta základna mi velice nevyhovuje, to Ačko, protože tam to nesnáším, to místo. Ale vím, kam tak plus minus pojedu. První asi budu brát ty pantery, protože pantery jsou dobré. Já nevím, jestli to Gčko je lepší nebo to Ačko je lepší. Teď si nejsem jistý, jak to tady bylo. Tady toto snížíme na 20. Ať vozím jenom 25 nábojů, to už jsem se poučil. Po dvou letech vašich hrad jsem se naučil vozit málo munice. Jen jsem ještě jsem teda nevytipoval, jak málo mám teda vozit, jako jestli je toto v pohodě. Toto by mělo být v pohodě na 100%, ale jestli jako kdybych vozil víc, tak to vadí nebo nevadí. Ale ono by stejně, když mám větší počet munice, tak by to mělo snižovat i rychlost trošku. Protože tam munice taky něco váží, ale nevím, jestli to takhle moc mají vykoumaný, to si fakt nejsem jistý. Vidím tady PT-76, to je 5-3, pokud se nemýlím, takže hrajem se Sovětama. Aha, to je čínská, aha. Háčko, aha, je tady, samozřejmě. 6-3, battle rating minimálně. Ten Tiger 2 je jaký, to vypadá, ne, to nevypadá na Pčko, jo, je to Pčko, dobrý. Je to Pčko, tím pádem to asi je v pohodě jinak. No, vypadá to dobře, že tady budou jenom 6-3 maxima, no. To úplně není dobrý, jako tady ten tank by kraloval, kdyby mohl hrát proti 4-7, ale chápem se. Nemůžu mít vždycky všecko. Tyhle, ten tady jaksi poletuje ten tank. A já to vemu tady tudy teď. A zkusíme projet tady těma ulicema. A dostat se nějak k tomu Ačku. Nebo Ačku úplně ne, já bych spíš k tomu kruháči, co tam je. Co je na... To je na C4, C3, nějak tak. Takže tam bych se chtěl dostat, protože tady tohle, jako kdybych obsadil, tak by to bylo fajn, protože kdyby tady obsadili právě oni, tak by to bylo velice nefajn. A já jsem vlastně dneska ještě nic nehrál z War Thunderu, takže to bude docela blbý. Takže tohle to video nejspíš nedopadne dobře. A tady máme komunistickou propagandu. Nic nevybuchlo, všechno je v pořádku, ty vole. Ty vole. Hlavně nenápadně. Jak čeká hajzl. Já nevím, jestli to je T-44, jo, tak to není dobrý. Nebo není? Teď si nejsem jistý, co to přesně za stroj. A ono to asi je... Ty vole, on tam je! Dobrý. To se divím, že jsem vydržel, ten měl jako ideální pozici mě za... Ty mě tam je druhej, no piče! Co se to děje, hro? Já jsem top gamer, jenže mě tady objede ten hajzl. Se vsadím. Teď dost riskuju. Ne, on ho zabil, aha, tak rychle točit zpátky. Rychle, tyjo, tak to nevím, jak jsem přežil, jako tady ty... Dobře, nedělej něco s Pantherem, nebo jsem měl štěstí jako prase. Já si myslím, že dělali něco s Pantherem, protože já si pamatuju, že ty T-34-85 byly na stejno zhruba s tím Pantherem, anebo jsem potkával jenom mega dobrý hráče, tyjo. První bitva dne, 3 kilečky hned do začátku, pěkné, pěkné. To se to hraje. Jenom tak dále. A uvidíme teda, jak to tady bude. Tady přemýšlím, kde na ně vyjet, kde by to bylo optimální, ideální. Tyhle ty auta jsou ale jakýsi pevný, na to, že mám Pantera, tak to vždycky nadskočí hrozně. No, teď to bylo v pohodě. Tady asi neuvidím, i když. Ale spíše pojedu dál, někam k tomu kruháči. To se ještě uvidí, kam přesně. Slyším nepřátelské aeroplány, ne, to jsou naše aeroplány.
Ten je mrtvej asi. Ten je mrtvej, takže v pořádku. Tyvogo, tak to Rusům nezávidím, i když prohráváme, jako nás tam rozstříleli docela. Já to zkusím vykoumat tady, ale zase na druhou stranu. Tak oni to vykoumali se mnou, tak maximálně. Jde po mně. Pása, jsme v prdeli, jak Baťa s dřevákám v 45. To asi nepomůže, co? Mě to už nechce jako moc úplně jet. Dobrý, rychle zpátky. A je to. A je vymalováno. A je vymalováno. Tady jsem si nenajel moc dobře. Jsem měl jet o tu ulici vedle, jsem si měl vyjet. To nedopadlo dobře, ale máme dalšího pantera. Tentokrát mám Ačko, ať to trošku prostřídáme. Já ty tygry úplně nemusím, mě se neosvědčili, takže s těma tygrama mě moc hrát neuvidíte, protože mě omrzeli trošku hodně, mě omrzeli. Ty pantery jsou o dost lepší a jsou na stejným battle ratingu. Oni víc vydrží, jo, ty pantery kvůli tomu zkosenému pancíři. Ty tygry to jsou prostě krabice. A když potkáte studenoválečný tank, tak máte větší šanci, že přežijete s tím panterem. A i když potkáte T-34-85 na těch, jak jsem potkal tam ty dva, který to mě oba dva vystřelili, tak to bych s tigrem nepřežil ani náhodou. To bych s tigrem fakt nepřežil. A jak vidím, tak naši už útočí na to Ačko. Jak jsme na tom? Když to takhle shodnotíme, vyhráváme totálně. Když to zhodnotím, tak jsme totálně tak asi totálně vyhrajeme. No, jako vypadá to tak. Bude tomu nejspíše tak. A to je moc dobře. No a uvidíme, jak to teda půjde dále. Zase nálet. Ten asi moc netrefil toho Ferdinanda. Tady vítá ještě Štuka. To je nějaký magor. S tou Štukou. Tak na tom špatně nejsem ani já. Aha, ten moc daleko nedoletěl. Jak to umřelo ta... Jak umřela ta siréna. Asi 10 sekund potom, co už byl dávno mrtvej. Tyve, ten panter skáče, tyve, co to je? A útok teda na Ačko je zahájen. Já to možná vemu spíše tady tudy. Oni možná teď se zase objeví tady, takže možná bych tady třeba... mohl něco vymyslit. Ale těžko říct. Nic úplně nevidím. Zatím. Ačko je naše. Nepřítel přichází od dostanku. To je nějaký panter. To není ten můj, že? Ne, já jsem umřel úplně někde jinde. No, a je pryč. Já jsem věděl, on tady ten ještě hořel, tak to bylo jasný, že se něco objeví. Zase propaganda jde slyšet. Ale já ji slyším málo na to, abyste ji slyšeli vy. Tomu to se asi nestane. Vy ji nejspíš neslyšíte vůbec. Tyve, zase se dostávám už do stejné pozice, jak už jsme jednou byli. To je Pershing? Tak vypadá. Já jsem debil. Tak to se mi nepovedlo. Aha, on zajel, on nejel dopředu, on zajel, tak počkat. Tady si dostáváme na další dobu do boje. Ty vole, škoda, že se mu ne... On se točí. On se točí, to není dobré. Trošku povědeme.
Kam jsem trefil do prdele? To není možný, do čeho vždycky vystřelím, to mě zajímalo. Tady teď hodně risku. Se objevil znova ten Pershing někde. To jsem neměl dělat, to byla chyba. To byla chyba. Dobře, berem teda toho tygra, nic jiného už nemám. Já jsem debil, tyve, to jsem posral. Dva idioty trefím, ani jednoho nezabiju. To jsem posral tady tohle z toho. Jen nechápu, co to mělo být, jak to jsem ho netrefoval. A tak to je asi jedno, protože já si myslím, že to proletělo vždycky tím. Vždycky tím, aha. Zjevně dobrý oddíl zase, zjevně dobrý oddíl, to je klasický, jsem první, tak prohrajeme i gatě. Protože tady to jsme prohráli, tady se nedělá moc iluzí o tom úplně. Tady se nedělá moc iluzí. Je neprávě problém, když potkávám právě ty šest trojky, jako je Pershing, no, tam s tím mám trošku obavy. Já jsem tam jednoho dingle, jednoho jsem potom prorazil, možná to byl ten samý, těžko říct. A nakonec mě vypl teda. Kdyby to nebyl Pershing, ale cokoliv jinýho, tak mě to asi neprobilo. Ale těžko říci. Tam je škoda, že jsem toho kometa nezabil na první dobrou. A toho Pershinga taky. To je docela zoufalý tady tohle z toho. A co kdyby náhodou bych se trefil? Doslova náhodou. Já vůbec neumím střet na ty letadla. No! A, vidíte. Sice tohle, počkej, on ho někdo zabil, nebo to byl nějaký ten jiný. A už mě došly kulomety. Znamená, když tady lítá něco většího, co se bude dobře trefovat. Škoda. A znamená, když to letí na mě. Nevím, teď vůbec kde to je. Takže tady, tyhle, tam to docela vybouchlo. Já to zkusím vzít takticky. A to znamená tady tudy. Musíme jim sebrat to Ačko, jinak bude blbý, to bude jinak. Hodně. Hodně blbý. Tak. Tam vybouchl náš, to vždycky rád vidím. Když jsem v blízkosti. To není moc dobrý, tady ta situace. Tady jsem se nenajel zrovna ideálně, tady můžou být kdekoliv. Ne, to je cache dobrý. Ale tohle není cache, kde to bylo? A jsem debil, že jsem si toho nevšimnul. Aha, tak to jsem neměl šanci si to vůbec postřehnout. No ano, snažil jsem se útočit. A příště to, no a tady zase mě budou střílet odsaď, to je takový, tady je to blbý, no. Já tam nemám rád vidím cache, já nemám rád otevřený mapy. Takže jsme prohráli. Jak říkám, vždycky jsem první, tak prohrajeme. Nejlepší skupina. Nice. Na to, že on hrál ale 6 trojku a já 5 sedmičku, tak nic moc pro něj, jako. Nic moc, o kolik jsem lepší. Ty ve, o 300. To je hodně slabý pro něho, to je velice slabé pro něho. Teď už tady můžu dělat akorát čaškárny. Teď už stejně nikam nestihnu dojet. Ten už taky asi padá. Konec. Konec, konec. Škoda, no. Mohli jsme to dát. Nic taky potom, ale my už taky meleme z posledního. To právě nevím, jestli příště zvítězíme. To byla ta dobrá bitva tady to. Příště bude ta špatná, měli říct. Tohle to byla ta dobrá bitva, kde jsem to stejně posral a příště bude ta špatná, kde to poseru. Takže jdem na další bitvu, ale penízky se hromadí, dobře.
Kdybych se mohl podívat na něco. Tady to taky nechápu, ten War Thunder tady v tom úplně blbej, když omylem zapnete bitvu. Nechápu, proč to dělá. Ono to rychleji načítá, když chcete z té fronty odejít, než když chcete normálně v ní zůstat. To jsem nikdy nepochopil. Aha, Zase dáme první to Gčko. To je Panther, je tady pán bojiště. No a zkusím to vzít tady tudy, asi možná někam sem. Tady to moc nemám rád. Vždycky jsem jezdil sem, ale už to tam tolik nemusím, takže pojedem tam vrchem. A ten Panther, to je rychlej stroj poměrně, jako. To je poměrně rychlej stroj. A on docela frčí. Hlavně ty Gčka, ty už jsou dokoumaný, ne jak to Dčko hrozný. Ty Ačka a Gčka jsou už hodně dobrý. Takže s těma už se dá docela toho hodně vymyslet. Uvidíme, co se ukáže dále, ale. To bude taky docela důležitý. Kdybych tam neměl ty přídavné pancíře, tak to jezdí ještě rychlejc. Přemýšlím, jestli jako to zbytečně neobjíždím moc, protože pak tam mě zabije stejně nějaký kemper, to už se mi taky stalo. A já to pojedu celou dobu zpátky, no zpátky úplně ne, ty jo. Pojedeme trošku jinudy. Nepojedu až úplně tam, doufám, že se podle toho zachovají i ostatní, že nepojedou až úplně tam, protože tady mě docela jednoduše zničili. Ale že budou v rámci mezi aspoň trošku spolupracovat. Ale my jsme toto kompletně nechali jako ten bok volnej. Si nemyslím, že patří k chytrým věcem, které jsme udělali tady v té bitvě. No, to jsem zdravej na sebe. Co se mi tady povede? Teď už jsem v nepřátelským území, by se dalo na... No ještě ne, ještě chvilku. To jsou fakt střelec, ty vole. Jak neprorazilo? Co to zase bylo? Já jsem zase váhavý střelec ještě k tomu všemu. Hej, jebete hře? Tak ho zapálím, nebo já udělám ještě, zkusím tady. No proto, ej, to je bordel, kde byl? Co to bylo jako tady ten? On mě trefil tam odsaď, to je hajzlík. Jsem přesně věděl, že tak se nějak dopadne. Jsem to typoval. Počkat, tady taky snížíme na těch 15. Tak to jsem nečekal, že neprorazím, tady mě docela překvapili šmejdi. No dobře, nevadí. A tentokrát pojedu jako normální člověk, nebudu to zbytečně objíždět, zbytečná jedna smrt jsem. Tyhle, já jsem umřel jako první z našeho týmu a oni mají víc mrtvých, ale zase drží o základnu. Oni mají výhodu, ti spojenci, oni mají rychlejší tanky. Oni mají méně odolný, ale mají rychlejší, když méně odolný, jako jumbo ze zadu potkat, to je fakt jako dobrý, no. To je jako vždycky sen. Tak. Teď už to držíme, tady ta bitva dopadne dobře. Pro mě asi o něco hůř, ale pro nás dobře, jako pro tým. Takže jedeme. Ty má každý keře, ty vado, to není fér. Co já ho trefil, dobrý no. Tak to jim bylo docela nasrané, já mám pocit, že to šlo přes země, já nevím, proč jsem ho trefil. Já měl za to, že se to udělalo krtka. Mně přišlo, že jsem ho docela jasně minul.
Ale hře asi to nepřišlo. Tam ještě něco je. Prej jo. Už to je asi taky mrtvý. Taktický úhyb. On je tam, ty vole, to je zrada. Tak to je po mně. Není. To byla chyba. On vidí. To mě dostal. Do prdele! Tady se mi nedaří teď tady v té bitvě. Jsem moc akční, já se sem otočit, jako kam otočit, tady stál tank. Možná jsem měl počítat s tím, že ho zabijou. Možná by nějaká ta šance byla, že by to zvládli. Nezabili, no samozřejmě, že tam furt bude. Třeba, co kdyby náhodou. Marný pokus, ale snaha byla. Jinak teď je to asi čistě naše bitva, tady nejsou šestrojky, se mi zdá. Hej, co? Nenže já ho nevidím, takže to je stejně konečná. To je konec, já ho nevidím. Volker, aha, takže tady jsou šestrojky, já jsem si říkal. Tak tady ten je jako dobrý, no, super, hlavně, že si zakempil tyhle hned na spawnu. OK, tak tady ta se nepovedla, a mám ještě čas na jednu bitvičku, tak dáme ještě jednu. Dáme si ještě jednu, jako ne, že by byla úplně špatná, ale nepovedla se, jako je to většinou, že já dal kill, oni mě zabili, Nic moc, ale nebyla špatná, ty já se začnu znova hrát zase 5-7, když mi to tak teď šlo, docela mi to šlo, by se dalo i říci. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet dále, tato bitva, nebo toto video spíš, bitvy už se vyvíjely dvě. A teď se dá teda vyvíjet poslední. Nemusím tady tu mapu, nemusím jít, to je zase ta otevřená, který já tak nemám rád. Většinou vyhrává tady ta strana, tady v tomhle místě aspoň, já vždycky tady v odsadě jezdím sem a vždycky vyhraje tady ta, to úplně nesnáším. Klasicky první budem Pantera. A uvidíme, co to udělá. Já pojedu na to Ačko teda nějak. Přemýšlím, z jaké strany, jestli to nebude mít cenu třeba to vzít tady tak. A zkoušet zabíjet ty tady. A nebo jako tady vždycky jedu a tam už je to strašně provařený. Tam vždycky všichni vidí, že tam je tank nějaký. Takže zkusím nějakou novou taktiku. Kterou normálně nedělám. A nebo bych se mohl zakempit ke kostelíku. To je taky možnost. A ten výsledek je nejistý, jestli pojedu ke kostelíku, takže pojedu tak, tam, jak jsem řekl, budu testovat, co a jak to bude fungovat. To oni ale taky budou, co dělají? Oni taky asi budou mít dost rychlých tanků, protože ten Panther není až zase tak pomalý, jenže ty bulldogy a tak jsou trošku rychlejší. Nebo PT třeba, PTčka. PT-76 je taky rychlejší stroj. To je něco spadlo, to se tak jako samo nepadají stromy většinou. Sami od sebe většinou nepadají. Přemýšlím, kde se teda objeví, jo. Prozatím má zůstanu v bezpečí a nechám zaseklou věž. Tam spadl ten strom, to mě trošku stresuje. Dobře, chtěl jsem to objíždět tady tudy, je tam prej tank, když to objedeme druhou stranou. Ty vole.
Druhá bude smrtelná. Možná neví, kde jsem vůbec. Ten panter na hovno couve, to je asi největší oslabina. To je ta citlivost. Je fakt hrozná tady v tom. Pum, a je po něm. Jak si potřeba snížit citlivost v těch dalekohledech a takových věcech. To já nejsem schopný potom normálně zamířit. Co je tady? Dobře, já zkusím se posunout. Ale vím, že tam byl, takže bacha. Rychle pryč. To je taky nebezpečný v těch křovíčkách, tady člověk nikdy neví, kde bude další tank. Tam to je mrtvola. Teď tam už vůbec nic nevidím. Tady prej furt něco je. Teď už možná ne, těžko říct. Si zkusím popojet. No shodím jeden strom, to není tak hrozný. Dva, tři, dobrý, tak teď už to je hrozný. Teď už o mě vidí všichni. Viděl jsem tank, viděl. Viděl. Viděl jsem tank, viděl. Ty, on byl tady, jo, toho jsem si vůbec nevšiml, já jsem si myslel, že byl u toho někde úplně jinde. Ale viděl jsem ho, ano, mám bystré smysly velice. Když neshodil ty stromy, tak si myslím, že o mě neví. Já jsem debil. Proč jsem se spawnul? Hro. Proč mi to ta hra dělá? Pojedu na Bčko tím pádem. A není tak špatný, dva killy. Možná když si všimnu té KV85, ty ve, tady jezdí KV85, to je pro mě ideální battle rating, jo, vidím tady Stuga, F-ko. Tak F-ko není náhodou, F-ko není, F-ko náhodou 3-3. To je jako odvážlivec. Dčko, 5-3 tady jsou ve velkým, 5-3 jsou tady opravdu ve velkým. A nevypadá to tady tak špatně zase. Nejsem teda tak nahoře, jak bych mohl být. Ale to tolik nevadí. Jsou naši všechno. No, uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Ačko nám sebrali, tam nás pobili teď. Kdybych tady byl otočený tím bokem, tak mě neprobije, to je škoda. To zkusím na to Ačko vzít takhle s bokem, jako kdyby. Vezmeme to shaderem. A uvidíme, co to udělá. Jako to on stává pěkný battle rating, jsem zjistil. Já jsem to moc neměl rád, nevím proč, jestli jako jsem to předtím nešlo, jestli mi to předtím nešlo tolik, nebo čím to bylo, ale předtím jsem to nenáviděl, ten battle rating. Jakože fakt nenáviděl. Ale teď to není tak špatný. Co to hraje docela fajn. Jen si člověk musí dávat větší pozor. Na cokoliv, doslova. Nevím, jestli teď zrovna je dobrá taktika odsaď odjíždět z toho Bčka. Ale proč ne, že jo? No, braňte bod B, super. Proč my hrajeme spolu s Američanama? Aha. Budou tady někde, typu. Teď trošku riskuju už. A doufám, že jako když pojedu tady tudy, tak tam tím mě, tam nikdo nebude, protože tam jsou naši. A tady bych mohl zajít k tomu baráku.
Čech. Ale po něm, jak po žabě. Tak, to je za dva bodíky, protože to byl český hráč. Uvidíme, co tady bude dále. Uvidíme, co tady bude dále. Ještě, že je slepej. Nás měl zůstat tady zakempenej. To jsem asi minul. Co? Se mi teď moc nezadařilo teda. Je mrtvej nebo je živej? Aha, on to možná mrtvolal, ale možná předtím nevěli, co nejsem jistý úplně. Zkusíme se tady pomaličku pokračovat dál u vdoku a cestě. A uvidím, co to udělá. Ten baráček nevypadá špatně tady přede mnou. Jen tam už by mě mohli i vidět, přímo na mapě. Ale ještě o tu jednu lineu se můžu posunout. Doufám. Tak, a to stačí. Co mi zdálo, že tam něco jsem zahlídl. A to se mi asi jenom zdálo, opravdu. Ty vole, tady je jich letadlo, ne, to je tank. Já jsem minul, to je v prdeli. Tady je. Tak není. Někdo dostal, hovno. To mohlo být taky moje smrt. Jsem nečekal, že ho potkám tady úplně. Bych se mohl opravit úplně, že? Mně tak napadá. Tak, to byla trošku štěstíčka. Tam je další? To nechcu. Fakt, tam je další. Já jsem dostal tak, no je to asi dinglo, ale ty vole, jaký střelec, není to špatná bitva, není to, to taky nebyla špatná. No pěkně, ty penízky se sypou, nebo part 1 se blíží, paráda. Takže tady bych to ukončil, máme teda za sebou i 5-7 Němce, no a ještě jsou před náma 6 nulky, což tam ne, jo, 6 nulky, vlastně tam je teď jak panter, což jsou prostě pantery všechno, všechno. Potom tady máme 6 trojky, tak tam jsou to... 6 trojky prostě. No a 6 sedmičky jsem tady taky zkoušel, docela mi šli, tak uvidíme. Takže tak, já se rád za sledování, budu rád každý like, odběr, komentář, no u dalšího videa. Čus.